15. května se po dvouleté covidové odmlce konal v Kadani krajský pohár Ústeckého kraje v karate ve všech kategoriích. Závodu se zúčastnili týmy z celého kraje. Naši karatisté se zúčastnili ve vysokém počtu a podařilo se jim získat velký počet vynikajících umístění. Pro několik malých karatistů to byly úplně první závody v životě. Pro některé starší zase bitvy po delší době. A pro dospělé trenéry či rozhodčí zase možnost si zazávodit. Ale ať už je to poprvé či po několikáté, všichni bojovali, se čím síly stačily. Největším úspěchem je vždy to, když závodník vyhraje obě disciplíny, tedy kata i kumite. To se povedlo Nikol Matušové, Marku Žitkovi, Šarce Korytinové, Davidu Vyhnálkovi a Tomáši Froňkovi. Všichni zároveň získali i pohár za kombinaci obou disciplín. Aby závodník získal pohár za kombinaci, musí obsadit v obou disciplínách pódiové umístění. A to se povedlo ještě Janu Matěji Pospíšilovi a Lauře Ondrejkové. Medaile získalo velké množství dalších, i když třeba jen v jedné z disciplín. A pokud se nepovedlo získat cenný kov individuálně, pak tu byly ještě katatýmy. Katatým byl téměř ve všech kategoriích a dařilo se. Takže nějakou tu placku nakonec měli téměř všichni karatisté, což je vynikající, protože motivace do budoucna je více než potřeba.